Tak když vemu Marka Fialu, tak ten je hodně přísnej, ale jakože je s ním aj docela sranda občas. A Pavel Kocourek, to je, jako ten je taky, umí být přísnej, ale jako je s ním taky sranda. No. Tak Radek je trošku přísnější, to je kluk a Sabina je holka a to je taková trošku, ta není tak přísná zase až tak tolik. Já si myslím, že oboje, jakoby mám trenéra kamaráda, ale když je to potřeba, tak má autoritu, takže ideální kombinace podle mě. A spíš hodného. Tak máme dva trenéry a myslím si, že jsou fajn, jsou to v pohodě týpci. Rozumím si s nima, myslím, takže já jsem spokojený. No to záleží jak kdy, no třeba když máme turnaje, no tak ne, ale no, my ho máme teprve chvilku, jo, no, tak je dobré. Tak trenéři jsou hodní, no, tak se dá s ním normálně bavit, je to v pohodě.